Hele, skočila na mě přejmenovaná Clash of the Stars. Už víme, jak to bude vypadat v budoucnosti, už víme, proč Clash desítkou končí a víme, jak se bude jmenovat. Dámy a pánové, úvodní video z první tiskovky: Clash of the Clones, nebo Clones of the Stars, nebo tak nějak. Prostě užijte si to. Of the stars, Přátelé, dámy a pánové, dobrý den. Ano, jsem to já, váš oblíbený moderátor Jakub Díra. Ale no tak, společně s Tomášem vás vítáme na další tiskové Hej, konferenci, je tentokrát crazy, ve velice speciálním složení. To je tady v chatu padla poznámka, protože já to rozjíždím po druhé. <laughs> to je tak špatně udělaný a je to dobrý, jo. Ahoj, Kubo. Ještě jednou vítám všechny u obrazovek a samozřejmě všechny, co se dorazili živě podívat do duplexu na dnešní speciální tiskovku. Přiznám se, že jsem opravdu nečekal, že se nám to podaří domluvit. Máme tady opravdovou špičku na CZSK scéně, jak sami za chvíli uvidíte. Je to tak, Tomáši? Myslím si, že tohle složení opravdu nikdo nečekal. Taky nám to dalo práci domluvit, protože tihle takzvaní influenceři si rádi namastí kapsu a <laughs> už teď víme, že to naši organizaci totálně zrujnuje. Hey, to je prostě mazacu. totálně nás to zrujnuje, ale šli jsme do toho. Ale co by jsme pro vás diváky neudělali? Na úvod by to mohlo stačit, nebudeme to zbytečně natahovat, všichni jsou už určitě natěšení a zvědavý, co za bizár to bude tentokrát. <laughs> Hej, dovedeš si představit, že by ten kleš fakt uváděli takhle. Jsem zvědavý, co za bizár to bude tentokrát. Co nám tam jako díra vydlabal? Napovím, že větší klauny jsme tady ještě neměli. Pojďme si tedy přivítat naše bojovníky. <laughs> Hej, bráško, to je zlý, ty vole. To je zlý a ten člověk má 106 odběratelů. A i Lidlovice, ty. Vole. Máme tady Petra Žaluda alias Čeklauda, bývalý... Ej prostě, ty vole, takový gigačet, vole, Čeky, hej! Profesionální hráč, pardon, bývalý profesionální hráč Hearthstoneu, internetový bavič a dneska už spíše politický komentátor. Vedle něj Pavel Herdin Mikeš, veterán Twitche, bývalý profesionální hráč ve hře Lížu za tým Esuba, ale dneska už jen streamer... <laughs> prostě ve hře Lížu vole, to je zlý, ty vole. Dan Legenda neboli opat 04, velice kontroverzní postavička na česk... Tak ale ten pedoknírek je jako hodně opato... <laughs> scéně a jeden z nejlepších solo hráčů hry League of Legends. A na druhé straně Aleš Kněžínek neboli Freeze CZ. Taktéž bývalý profesionální hráč a trenér ve hře Liga Legend, velice uznávaný mezi nerdy jak v Česku, tak v zahraničí. Dnes také jen streamer v duchu. Je to AIčko je fakt jako crazy, ty. Vedle něj sedí Vojtěch Fišár zná... Hej, Vojta, Vojta, ta figurka, ty To je panečku, vole. to je panečku prototyp figury, ty vole. Dobrý, dobrý, kamaráde. Známý jako Agraelus, takzvaná nepokořená jednička českého Twitche, dneska už spíše vyhořelý streamer. A poslední bojovník je Restpoveret, neboli Michal Adámik, známý herec, Elon Musk z Vyše a zástupce <laughs> divočáků na slovenské scéně. Představení. To ne, hej, to, to není dobrý, ty. I všech bojovníků máme za sebou, samozřejmě uh. by se karta dala nakombinovat trochu jinak, ale až si naše fajtery vyslechnete. Hej, ale čeky, jaký má ty ramena vypasovaný, to je sekec, Tak vám to bude dávat smysl. Máš pravdu, na první pohled to pro některé může být šok, ale věřte, že mezi bojovníky panuje dlouholetá nenávist vůči sobě. Roli může určitě hrát konkurence, závist a peníze. Než předám slovo našim bojovníkům, tak bych chtěl zmínit, že bych byl rád, kdyby dnešní tiskovka zůstala v klidu a brali to čistě jako sportovní událost. Ty, ty, tak jo, ne, představení ty. máme za sebou, předám slovo Čeklaudovi. Můžeš nám říct něco k vašemu zápasu a proč si na nás apeloval, že chceš právě resta a nikoho jiného? Zdravím všechny, díky za slovo Tomáši. Ty voláš. Řeknu to na rovinu, toho hajzla slovenského si chci podat už hodně dlouho, jeden z důvodů... <laughs> Hej, tak to ne, ty je, že vyloženě nemůžu vystát Slováky. A rest mě prostě také s... jak je falešný. Jeho komunita je banda zdegenerovaných hovat, kterými chodí spamovat totální s*** do čety. Ty vole, to do... <tějí> <tějí> je, ale prostě jo, ten Jacky tam je, ty jo. neviděl. A v donatech mi chodí furt dokola šťáva, skuta, šťáva, skuta, šťáva, skok, šťáva, skok, šťáva, skok, šťáva, skok. Je zase fakt, vole. Hlavně to nemá kdo banovat, protože mi ukradl vlastní moderátory. Hele, já jsem to dělat nechtěl, ale všem Slovákům právě odzvonilo. Osobně se postarám, že ti ukončím tu tvoji zbytečnou kariéru. A Maťo, ten bude fasovat hnedka po tobě. Tak přátelé, slyšíte to sami. Čekla mě několikrát kontaktoval, vyloženě na nás apeloval s tím, že jestli mu nedáme resta jako... Jo, jo, jo. Taky jsem na to koukal, Anička píše, že nemůže s těch bradavek, který mu tam takhle udělali, tyjo. Protivníka, takže Fuh. celý kleš vymlátí. Samozřejmě jako první na listu jsem byl já, takže jsem ani neměl na výběr. Dáme teda slovo Restovi, aby se taky vyjádřil. Počúvaj ty zbytočný Čechům. Po... Já s tebou žádný problém nemám. Občas se zasmejem na tom, akasi bagaňa, ale jinak si pro mě absolutně nezaujímavý člověk. To, že od teba moderátory odchází za to nemůžem aj tak sú navždy poznačení a ľudia si na nich ukazujú, že to sú tí moderátori od Czech Bude sa to s nimi ťahať až do konca života. Ani sa nebudem vyjadrovať k tvojmu gameplayu a tvoj nudný politický obsah nestojí ani za zmienku. Hlavne nezabudni nastudovať, kde sa nachádza taliansko ty clown zbytočný. <laughs> hey, hey. Za tohle nafasuješ ty parchante. Řeknu ti to asi takhle. Jestli seš chlap, tak si to rozdáme už tady. A jestli ne, tak si pro tebe dojdu. A vě si tě vytáhnu, že ti ani security nepomůžou. Nechte si to do zápasu, kluci. Každopádně to je hodně zajímavý zápas, ale teď předáme slovo Herdinovi, aby se vyjádřil, Fuh. proč mu Agrelus sleží v žaludku. Hele, nevím úplně, kde začít. Dřív jsme se s Vojtou normálně bavili, nebo mi to aspoň tak připadalo. Ale když jsem zjistil, jaký to opravdu je, tak jsem změnil názor: když hrajeme nějaký kop, tak si ze mě dělá jen srandu a jsem takovej terč po směchu. To je ale to nejmenší, nejvíc mě štve, jak okrádá svoje fanoušky s takzvaným Top Dono balíčkem. Slyšel jsem, že schválně přihazuje, aby z lidí vytáhl co nejvíc peněz. Za mě totální levárna, ale jemu jsou jeho fanoušci úplně ukradený. Pavle, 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 ty jsi vždycky chtěl být jednička na českém Twitchi. To se ti ale nikdy nepovede. Už seš starý, tvůj gameplay stojí za ho... a nejsi ani vtipnej. No cap for real. I tvoje... For real? Máma by byla lepší streamer než ty. Ta je aspoň vtipná na rozdíl od tebe, ale to vlastně i celá tvoje rodina. To jen ty se znepovedl. A ano, tvoji diváci. Ježíš, cením, cením tu referenci na Trailer Park Boys. Neskutečně. Ty se baví jenom, když seš na sra... a můžou si z tebe dělat srandu. Neboj, Pavle, ty vždycky budeš mít na naší scéně svoje místo, ale jako ten největší šašek na Twitchi. <laughs> Díky kluci, dneska se tady pálí o strejma, uvidíme koho si diváci nakonec zvolí jako svého favorita, DL. přesuneme se k naší poslední dvojici opat a freeze. Začneme teda u tebe Aleši, proč ti opat leží na srdíčku a jak ten lev spor vůbec začal? Díky Tomáši, hele s opatem jsme se normálně bavili, samozřejmě jsem věděl, že to je hovado a že mě... <laughs> měl divokou minulost, ale potřebuje dostat do dodržky za všechno, co udělal dělal si ze mě srandu, že čtrnáctky, ale kdo se směje teď, já tady na něj nebudu házet špínu, obrázek si o něm každý může udělat sám. Ale si to spíš ty potřebuješ dostat do držky. Chodíš na moje a hajsetový streamy a vyloženě vyhledáváš ženské jména v chatu a píšeš jim totální uchylárny. A co moje sestra, kterou si s náhodným způsobem našel na Instagramu, když si myslel, že to je moje faninka a začal si jí psát ty svoje slizké zprávy. Vouvou vou, klídek opate snad nechceš, abych tady začal vytahovat spisy těch holek, co směl údajně v posteli, co? Hele, to s tou tvojí sestrou bylo čistě nedorozumění. Jsme si to snad už vyjasnili, ne? Máš takový štěstí, že máš za p*** se kuryťáky, jinak bych po tobě hnedka skočil. To s těma holkama. Hele, měl jsem víc než 100 holek a fakt nevím o žádný, který by bylo pod 15 let. Více se k tomu vyjadřovat nebudu. Já si myslím, že to stačí, kluci. Dáme slovo zase bojovníkům na začátku. Teď začneme třeba u Resta. Jak probíhá příprava? Případně s kým trénuješ? Trénujem tak normálně fitko, bazén, sauna sem tam s chalanmi kukneme nějaké UFC. No má špatnou tu ručičku tady tu, ale vypadá to hrozně dobře, tyjo. Škoda, že to ajíčko neumí pořádně ruce, ale to, tyjo, jako boblhet jsou úplně boží, tyjo. Pri psoch. Prosím tě, lesiči, jako se menuješ na Čeklaud a nemusím trénovat. Ak bude zápasit rovnako ako hra hry, tak ho v tej klietke vyfackám aj so zatvorenými očami. Máš štěstí, že tady jsou sekuritáci ty nulo. Seš jen obyčejný manipulátor, co si myslí, že sežral celý svět. Ale já ja ti ukážu realitu, kamaráde. Až ucítíš mojí pěst na svém obličeji, tak si rychle uvědomíš, že tady nejseš na internetu. Doma za klávesnicí je každej hrdina, ale tady seš takhle malej. Prosím tě, Čeky, na co se tu hráš? Ty nie si žiadny fajter, to, že si bol dvakrát vo fitku, z teba ještě nerobí fajtera. Začal si sypat a stúplo ti to do hlavy. Čo si potrebuješ dokazovat? Ty... Jsi všetkým jen nasměh a robíš hanbu celej našej scéně. Je to vyhrocenější, než jsem si myslel, ale už necháme mluvit další kluky. -e. to, co ty a tvoje příprava na zápas? Hele, moje příprava je jednoduchá. Teď jsem se do toho fakt obul. Dávám několik kilometrů denně na běžícím pásu. Už tolik neobjednávám volt a pověřil jsem starou, aby mi začala vařit zdraví jídla. Nemůžu si dovolit prohrát s Herdinem, podívej se na něj. <tějí> no, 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 no. <tějí> Hej, sorry, Sorry, ale pojď sem ještě ten, jednou. se na něj. To je... To, tohle si musím udělat screenshot, tyjo. Toto prostě ne. É. No, no, no no. Oh, no, no. Moje ego by to nezvládlo, jakožto jednička na Twitchi bych musel dát minimálně půl roku pauzu a to by mi utekly miliony v donatech. Ano, je to tak. Nebudeme se tím tajit, zrovna Vojto, ty seš opravdu ten nejdražší zápasník, kterého jsme tu kdy měli. Takže doufáme, že předvedeš kvalitní výkon a že nebudeš na úrovni kluka s kamením nebo Matouše Kaluby. To jste teda udělali velkou chybu. S trenérama trénujeme fakt tvrdě. Chystám ho ukončit v prvním kole, abych ho strapnil před celým národem. Prej nejlepší streamer, to jo. Možná tak v okrádání malých dětí. Na tenhle okamžik jsem se připravoval hodně dlouho. Neboj to Vojto, to ty tě tak, jako si to dělal celý ty roky ty mě. Sesadím tě strůnu a králem Twitche se stanu já. Ano, je pravda, že ty už dlouho usiluješ být ta takzvaná jednička Twitche. Uvidíme ale, jestli příprava byla dostačující. Přesuneme se teď ještě k posledním bojovníkům. Opate, co ty a příprava? Ty už si u nás jeden zápas měl, liší se nějak příprava od minulého zápasu? Moc ne, trenéry mám stejný, jen do toho dávám ještě víc. Měl jsem chvilku pauzu, protože jak určitě všichni víte, tak jsem byl falešně obviněný za od pana M. Řeknu jen, že už jsem si před pár lety všiml, že mě chtějí dostat. Jde po mě FBI, CIA, komando a SWAT. Jsem napíchnutý a byl Gates mi do baráku vypustil robotický drony ve formě hmyzu. Takže asi tak. Ale teď už zase trénuju a Aleše jsem porazil jak v lolku, tak teď si ho dám i v reálu. Já jsem taky trénoval, neboj se danečku. V lolku si mě určitě neporazil, to je lež a v reálu... Hele, já se normálně neperu, ale takový zm... to seš, ty si dávám ke snídani. Se divím, že ještě nejseš v lapáku. Seš obyčejný kriminálník. Budu tě muset srovnat já, když to tvůj fotr neudělal. Uvidíme se v kleci. Díky kluci, dáme si teďka otázky z Instagramu, potom zveřejníme číslo a lidi se budou moct zeptat live na nějakou otázku. Tak guild 2 bude za 200 lajků. Like já tam svůj like přidávám. Hele, Taglans, a házím to do svého četu. Taglans, no, je to spůlky do kringy, ale je to dobrý, je to zábavný a některé ty hlody tam byly jako ze života. Nebylo to vůbec špatný, možná bych tak moc zatlačil na pilu, ale. Ale Clone of the Stars, cením. Klauní hvězd, vola. Klauní z hvězd, vola. Dobrý, dobrý, já jsem na to klikl úplně random, já jsem si říkal, co to je, ty, co to bude, ne? Víš co? Je to tam, kámo? Je to dobrý, ty. Tak mě dejte vědět do komentářů, co si o tom myslíte, jak vám to přišlo. Já nevím, jestli, já se na to podívám a uvidím ještě, jestli mu dám odběr, ale tohle pobavilo. To bylo docela funny. OK. Čus, čus, čus.